Dámy a pánové, naším prvním a velice milým hostem je Vendula Fialová. Tak já tě u nás vítám ještě jednou. Děkuju. V minulém díle jsme pili bílé svatomartinské, tak teď, protože máme leden, dáme si trošku červeného. Červené mám mnohem radši než bílé, takže díky. Já se k tomu postupně propijím. Tak díky, že jsi přišla. Děkuju za pozvání. Tak, co ty teďka vlastně děláš? Já jsem tě sledoval tady při tvé kariéře v Olomouckém divadle. Ano. A pak jsi zmizela, ale zase jsi se někde objevila, tak v jakém seš teďka vlastně stádiu tvůrčí činnosti? Tak já jsem v Praze čtvrtou sezónu vlastně, 7 let jsem byla v Olomouci, takže to byla pro mě stěžejní část mého života, protože jsem byla na škole, pak jsem šla na 2 roky na oblast do Šumperka, kde jsem začínala tu divadelní jako kariéru a pak na 7 let do Olomouce, takže to už jako bylo větší město, větší divadlo a já jsem tady byla jako strašně spokojená, takže já na to hrozně ráda vzpomínám. Jasně, já teď trošku tě chytím za slovo. Říkala jsi, že jsi šla na oblast do Šumperka. Ano. Tak já jsem zase nikdy slyšel, že nějaký herec říká, já jsem šel na oblast do Pardubic a Pardubice jsou skoro stejně velké město jako Olomouc. Olomouc je taky jako oblast, tak, že? Takže z oblasti na oblast, ne, to samozřejmě je s nadsázkou. Dobře, a v Praze teďka tě můžeme vidět kde? Jo. Mezi jakými pracemi se pohybuješ? Jo. Takže v Praze, co se týče divadel, tak jsem v angažmá v divadle Pod Palmovkou, to je moje stálá scéna. Hostuju v divadle Kalich. Potom ještě dělám v agentuře Divnius, což je Katka Brožová a vlastně tým kolem ní, takže taky máme zájezdovku. Takže tam teď nově taky hraju v jedné inscenaci. Potom mě můžete slyšet na Rádiu Kiss, kde pravidelně moderuju víkendový pořad od 13 do 19 hodin. Skrze rádio jsem začala mixovat, takže se ze mě stává DJka. A jako rok 2002 je v tomhle ohledu, bych řekla, jako mým rokem v rámci toho, že chci jako se hodně posunout tady v tomhle, takže jako doma hodně trénuju, cvičím a budu mít letos určitě 4 live vystoupení v rámci Kiss Party live, to jsou takové akce jako našeho rádia, ale dokonce normálně se mi ozvala paní z Olomouce, že by chtěla, abych v září hrála na svatbě, jo, jako DJka. Takže tady v tomhle tom super. A jaký styl hraješ, protože jako já tomu moc nerozumím, jo, ale tak určitě si udělej mi takový vhled do DJství. Takže, kdyby si poslouchal Kiss Radio, tak jsou to hlavně jako 90, milénium a je to disco. Jo, takže disco, house, tady prostě tuc, tak. A do toho děláš no. Taky tak s takovým tím kolem? No, jako mám ho tam. Je tam a já se to učím, abych to s ním uměla. Ale v tom to není. To mixování je hlavně o tom, že ty dvě písničky, když je chceš do sebe zmixovat, tak to je vlastně to umění, že to uděláš tak, že ten posluchač to jako ani nepozná. Jasně, jak způsobem to prolnul. Takže no takhle. A protože to nevím, tak jsem to zatím nepoznal, no. Tak jsem asi slyšel jenom samé dobré DJ. A co televize, filmové no. Role? A co se týče filmu, tak tady na roli stále čekám a strašně si to přeju, protože bych chtěla točit i v nějakém filmu. A co se seriálu týče, tak v loňském roce, ano, jsem nastoupila do seriálu Ulice, který dlouhodobě natáčím, pořád to trvá, teď jsem teda jakoby asi 2 měsíce nic netočila, protože moje postava, jakoby ta linka jí skončila, ale ta postava by tam dál měla nějak figurovat, takže uvidíme, takže co bude do budoucna. Čekáš světlé zítřky v seriálu Ulice. Čekám světlé zítřky. A já do toho skočím, protože Ulici jsem dřív strašně sledoval, teď už na to asi nemám čas, jako strašně znamenalo, že každý den jsem se díval na internetu, na ten díl, co bude až zítra, jako ten další den v televizi. Aha. Dobře, přiznání, tak máme. Tak už vím, co vystřihneme, no. A jak bys jako definovala tu svoji postavu? Je to takový ten rozvracejč, ta mrcha tam? Nebo že teď prostě Ulici nesleduju, nevím, tak mě uveď nějak. Jako. Že mě to strašně zvláštní vlastně, že spousta lidí mi rozkryla to, jaký je Ulice fenomén, jo? Kolik lidí to sleduje a teď najednou přesně přichází otázky, jako co bude, jak to tam bude.
A zaprvé mi došlo, že já vůbec tím, že na to nekoukám, protože to je v čase, kdy už jsem v divadle, tak vůbec neznám ty ostatní dějové linky, protože ty nemáš šanci se s těmi lidmi potkat. Jo. Tam prostě fungují 3-4 štáby v jeden den na jednou. Každý má jako jiný prostě interiér, exteriér a jiný tým lidí. Jo. Proto se tam střídá strašně moc režiséru a takhle. Takže na otázku, co se tam bude dít s nějakým jiným, jakoby, s nějakou jinou dějovou linkou, já vůbec nevím. A co se týče té mé, tak já vlastně taky nevím, jo. Protože přijde mi scénář, teď já si to přečtu, najednou zjistím, aha, já mu dám pusu, aha, co to je, jo. A teď najednou jako záměry těch scénáristů se docela asi dost odvíjí od toho, že prostě dneska jsou ty sociální sítě. Oni dávají ty otázky samozřejmě na ty diváky, co by se vám líbilo, kdo se vám tam líbí. A myslím si, že stran sympatii těch diváků, na co reagují a na co jakoby posílají ty hlasy, tak oni pak jako šroubujou ten scénář. To je můj názor. Jako. Já si myslím, že to je velice správný názor a vlastně to dělají správně právě proto, nebo jinak by nebyla uzice takový fenomén. Takže nejsem ti schopná říct, co jakoby já tam dál budu dělat, ale určitě vím, že už jsem tam dávno nemusela být, ale protože ta postava je právě sympatická, tak ji tam ještě chtějí. Já jsem shodou okolností teďka se díval na jedné streamovací aplikaci, na nějaký ten jako C-čkový horor z Velké Británie 1964, něco takového, bylo nějaký upíři a tak dále. A tam mě strašně překvapilo, já mám velice specifickou otázku. Tam mě strašně překvapilo, jak špatně tam mrtvoly hrají, nebo herci hrají mrtvoly. Mm-hmm. Každá z těch mrtvol byla strašně málo mrtvá na můj vkus. Mm-hmm. Tak jsem si toho začal jako všímat. Jo. A jak se tě chci zeptat, jak říká, že si přeješ tu filmovou roli, ano. Tak co kdyby ta role byla mrtvola? Myslíš si, zahrát mrtvolu je těžká? A ještě se zeptám, jako ještě to má další důvod, protože dneska je 11.1., kdy natáčíme. Mm-hmm. A včera měl premiéru nový seriál České televize 90. Mm-hmm. A první mrtvolu hrál Jakub Štáfek. Aha. A podle mě tu nezahrál úplně dobře. A tak nechci se ho nijak dotknout, tak Jany, hrála si někdy mrtvolu a... Ty, nehrála jsem mrtvolu. Mě když zavolali ze specialistů, nebo když jsem dělala policii Modravu, tak jo, vždycky jakože v jednom dílu nějaká jasně. Jako role, tak jsem říkala, jo, jasně, tak teď mi řeknou, co to bude, bude to ta mrtvola, prostě, jo. A naštěstí jako nebyla, protože ty mrtvoly, tak jako, co to máš, jako, to není žádný moc velký, podle mě, jako herecký úkol, víš. Jako něco jiného je umřít, když máš umřít, jo. Tak jako to jo, ale když už seš mrtvola, tak podle mě větší práce je jako na maskérech, než na herci. Jasně. Dobře, a to možná jste jako dobře rozvedla, jaký to je umírat, teda. Jaký to je? Jako herecky. Nic moc, teda, nic jako, jo. Já to nesnáším, jako je to náročný. A na kameru, já nevím, na kameru jsem to asi ani nikdy nepotřebovala, ne. A na divadle je to dost těžký, protože zahraj, že najednou jako padáš a omdlíváš, protože já sama, když jsem divákem a tohle sleduju, tak to sleduju fakt pečlivě. A jasně, přesně, jasně. Jo, to k tomu jsem se právě dostal, tak jako... Prostě, dobře. Když tomu neuvěřím, tak... A to je vtipně, a tak dobře umřela, tak jí zatleskáme, no, tam je ještě jako tahleta. Dobře, ty jsi byla dlouhá léta v Olomouci. Na co tady nejradši vzpomínáš? A možná, pardon, ještě bych to rozdělil tak jako Olomouc a potom jako divadlo, jako olomoucké divadlo. Aha, pro mě se to dost pojí, jako, tak, protože jsem v olomouckém divadle trávila vlastně většinu času. A je to lidi, kolektiv, a nejen teda divadelní, i lidi mimo, včetně tebe, jo, prostě děkuju, poznala děkuju. Jsem jako spoustu lidí jako mimo divadlo a myslím, že jsou tu jako lidi velmi pracující, odhodlaní, mají jako fakt hezky inspirativní, motivující pohled na svět a hlavně v tom, že prostě to gro nemusí být za každou cenu v metropoli, jo. Prostě není to všecko v Praze, to, co se děje dobrýho. A to jde vidět i na tom divadle tady. Já to rád slyším, protože vím, že ani v Praze nejsou všechna divadla dobrá, stejně tak ani v Olomouci, vlastně, no. Teď myslím ty kusy, nemyslím, že tady zase těch divadel jako v Praze tolik není. Nicméně jo, my jsme se v jednom z předcházejících dílů, tuším s Bořkem Slezáčkem, bavili, jestli on vnímá rozdíly, jako to jsou Pražáci, ty to chtějí tak, to jsou Olomoučáci, ty to chtějí jinak. Ty to vnímáš, protože kdyby jsi jezdila nějaký zájezd nebo něco, že jako ty reakce jsou hodně jiný podle toho, v kterém městě se hraje, nebo?
Ty víš, je to různé, jde vidět, když ti lidi spíš jako nedávají takovou tu absolutní avantgardu, která je prostě za hranicí asi normálně chápajícího člověka. Mm-hmm. Když je to ta nadsázka, velká ironie, tak opravdu, když si někde v uvozovkách na vesnici, v nějakém menším městě, tak to asi jako nejsou úplně schopní pochytat. Ale já netvrdím, že je to jakoby, jak to říct jednoduše, hloupější publikum. To vůbec ne, jo. Ale co si budeme povídat, ti lidi se podle mě jako fakt chtějí bavit, jo. A jestli, že chtějí něco takového a chtějí prostě něco přemýšlivého, tak to patří do té Prahy, že když jsou v Praze, tak si na to jdou a vyhledají si to. Jo. Ale když přijede na malý město zájezdovka, tak věřím, že ti lidi jakoby chtějí prostě se bavit, chtějí vidět ty svoje oblíbené známé tváře z těch seriálů a tak to prostě je. No. Já s tím úplně souhlasím, já rozhodně nejsem nějaký ani jako střední, ani natož velký znalec divadla, to vůbec ne, ale taky často se jako potkám ve své hlavě s tím, že říkám jako půjdeme na toho, ano. Na toho a na toho. Jasně. Nejdeme na hru, která je o tom. Mm-hmm. Takhle. A pak jsou takový ty, jako, který si myslím, že by každý měl vidět. Přesně. Naši furianti, prodaná nevěsta, ano. Prostě tyhle ty věci. A tam je zasmělý, když tam je někdo známý. Já se, Wendy, vrátím trošku k tomu DJství, který jsi zmiňovala. Považuješ ten skill být DJkou, pokud se za ní považuješ, je to vlastně taky hodně o hraní, nebo je to úplně nějaký jiný, takový, já nevím, technická dovednost, nebo jak to vlastně je? Myslím si, že to, že jsem herečka, určitě napomáhá tomu, že člověk umí komunikovat s publikem, ale je to něco úplně jiného. Poznala jsem to, protože jsem poprvé hrála naživo loni v létě ve Zruči nad Sázavou, kde byla ta Kiss Party Live, pro mě teda první. A je to neskutečný, že vlastně lidi skandujou, jo, plný náměstí lidí, prostě Wendy, tohle, jako, tady máš ty bedny, které jedou prostě ty beaty. Teď ty na ty sluchátka prostě fakt jako to musíš dobře smíchat, nebo chceš to dobře smíchat, protože hele, nepovažuji se za DJku zatím, jako, ale fakt chtěla bych k tomu směřovat, nicméně hraju naživo, jo? Nenahrávám si doma sety, jasně, abych to potom dělala jenom, tak to by mi přišlo úplně jako, nebudu lidem lhát prostě. Takže jsem si říkala, jediné, co se může stát, no, tak se to nepovede, no, tak co, jako, že nikdo mě nezabije. Ale myslím si, že se to fakt povedlo, ale víš, vím, že musím pracovat na tom víc komunikovat s tím publikem, protože je to strašně moc výjemů najednou, no, jakoby. A dobře, a takže vlastně je to taková jako one man show, že jo? Nebo one woman show v tvém případě. A jako tak, v tu chvíli vlastně je to prostě úplně něco jiného. A hlavně ty nejsi v tu chvíli jenom interpretem nějakého autora, nějakého režiséra, jo? Ty si děláš sám ten set, musíš tím pádem být empatický v tom, že aha, jaký to je publikum, co poslouchají, udělat to tak, aby se jim to líbilo, jo? Víš, že když jsem takhle, když budu stát na stage jako DJka a lidi jako budou odcházet a nebudou moc spokojeni, tak mě to fakt jako sebere, protože to je moje vystoupení. Když odcházím z divadla a lidem se to moc nelíbilo, tak mě je to vcelku jakoby jedno, protože já to zahrála, jedný lip jsem uměla, ale já to nenapsala, víš co, nerežírovala jsem to, takže já jsem to jenom dobře zahrála. To teď zase zaběhnu, že ti do toho skáču, ale mě teda ta odpověď na DJství stačila, nebo DJování, nevím, ale v tom divadle, to je vlastně taky věc, která mě zajímá, tak dobře, stane se někdy, že se to úplně nepovede. A sedíte potom v tom divadelním klubu a říkáte si jako takový ty výčitky, víš, jak to bývá, když fotbalisti hrajou, já jsem hrával fotbal, že to jsi neměl ty ten gol pustit a ty jsi měl tady líp zahrát. Je i mezi herci něco takovýhleho? To si piš, že jo. Nedávno jsem slyšela historku, že v Českých Budějovicích se herečky během pauzy tak hádaly, že diváci se jako báli, že nebude druhá polovina, což prý málem nebyla. A právě se hádali jako kvůli představení, jo, že něco tam jako. Takže jo, pořád jsou takový ti bardi, kteří určitě jako to berou na dřeň a strašně jako chtějí, aby to bylo dobrý, a když není, tak prostě bojujou a hádají se. Ale abych pravdu řekla, tak jako už to není tak časté. No. Zažila jsem to spíš jako na začátku, v tom Šumperku, kdy jsme tam byli jako fakt ta stará garda a přišli noví lidi ze školy a teď oni nás jako samozřejmě chtěli nějak poučit a to je správné, no, tak by to mělo být. Tak je nějaká divadelní role, kterou si myslíš, že bys jako neměla minout ve své kariéře? Je nějak taková ta vysněná, jak říkáš, ten Jindřich VIII nebo co, a tak, máš ty něco? Tak já jsem měla Marišu, tu jsem si tady zahrála, aha, dostala jsem za ní cenu, takže já mám splněno. Super, super. Já jsem šťastná.
My tady pijeme, doufám, že dobré červené víno. Co ty ráda piješ? Tak já jsem spíš bublinková, ale mám ráda červené víno a piju ho víc než bílé. Ale když bublinky, tak prosečko. No. To je taková ta standardní otázka, když šampaňské, tak s jahodami nebo bez. Tak jak to máš? Já ho tak rychle vypiju, že ty jahody prostě pro mě vůbec nemají cenu. Jasně. Olomouc si myslím, že jsi jako, znáš to tady, dlouho se tady pohybovala. Myslím si, že pomalu, ale jistě získává nějaké renomé na poli gastronomie. Ano. Tady pár superových restaurací, prostě dobré bary a tak. Ty, když bys měla říct, kam s Olomouci nejradši chodila po minulý divadelní klub? Já jsem, když říkáš jako to renomé, tak hele, když tak to vystřihneš. Nedávno jsem byla v Antre právě, poprvé. Ano. A jakoby hrozně moc jsem o tom slyšela. A vlastně já nejsem úplně příznivec toho, že mi někdo na talíři přinese jako jednohubku, jo. Já jsem jako jedlík. Takže byla jsem teď vlastně v té moravské restauraci na Horním náměstí. Ano. A to je jako... To je jako, tam se mi líbí, protože tam jsou porce, které prostě já potřebuju, ty knedlíky, víš, jednou za čas, takže to jako jo. Ne, to jako musím říct, že to máme asi stejně, já jsem v Antre byl možná 5x, 6x, nevím, ale strašně dlouho jsem tam nebyl, protože vlastně po každý to jídlo bylo úplně super, bomba, po každý bylo jiný, ale vlastně bylo strašně stejný. A potom, když člověk chce mít jako vlastně strašně stejný, byť po každý jídlo, tak taky musím říct, že za sebe preferuji typově tu moravskou. Nicméně to vůbec neznamená pro diváky a posluchače, že Antre nějak hejtíme. Ne, to vůbec ne. To je obrovský zážitek. Já jenom prostě jsem fakt jedlík a ráda se jako najím. No. Jo, takže, a Café New One. Mám ještě moc ráda. Protože je to blízko divadla, tak my se tam docela často chodili, jasně. Ale tam se mi to fakt jako moc líbí. Ten koncept je mi sympatický. No. Super, super. Takže ke guláši kolik knedlíku? Já tak 3. No tak co? Jaký jedlík, jako guláš ze 6 jedině. OK. A teď, jak jsi v Praze, tak Praha je jako gastronomicky, že ještě asi na úplně jiné úrovni než Olomouc, tak tam máš nějaké zážitky, na které bys mohla pozvat, nebo něco, co tě třeba příjemně překvapilo v tom trávení volného času? Tak je tam strašně velký výběr těch restaurací, tak už to je příjemné samozřejmě. A byla jsem překvapená, že ty restaurace, jakoby, ale to je asi tím, jak člověk je čím víc je starší, tak se na to dívá už jinak, že už je jako ochotný opravdu zaplatit víc za tu kvalitu. Jo. Takže jo, je tam pár restaurací, který jakoby ráda navštívím. Tam totiž je hodně dobrá ta sorta těch asijských věcí. Jo. Je tam hodně jako dobrých asijských restaurací, ano. Takže to jako, to si sem tam jako zajdu. No. Dlouhá léta jsem dělal brigádu v čínské restauraci, tak si troufnu říct, že o tom něco málo vím. Když jsme se přes tu Čínu dostali jako k tomu zahraničí, byla jsi někdy v Číně? Ne. A láká tě to? Jo, láká. Určitě. A kde jsi nebyla a láká tě to úplně nejvíc? Já jsem vůbec nebyla jako takhle v Ázii, takže to by mě lákalo, ale já bych chtěla na Island. To mě láká, to je takový můj sen. Tam bych chtěla. To mě láká také. Tuším, že teďka jeden z nepřiznaných prezidentských kandidátů tam byl na svatební cestě, tak je to... Island, víš, i Finsko, Norsko, Švédsko, vůbec, jo. Tak jako ty severské státy, to by mě celkem zajímalo. Já myslím, že to je dobrá průprava, taková ta skandinávská detektivka, něco taky to ponury, jak je tam málo sluníčka, a tak možná to může být i nějaká herecká inspirace. Co Vendula Fialová a Hollywood? Kdyby přišla ta nabídka, věřila bys tomu vůbec, nebo? Ty. A nebo co je pro tebe ta hollywoodská nabídka? Já ti řeknu, že vlastně poslední dobou dost přemýšlím nad tím, jaká je ta cena, která vlastně je vykoupená za tu slávu. Jo? Já se vůbec nepovažuji za slavnou, ale je velmi příjemné, když se ti stane, že někdo tě osloví, chce podpis, nebo to je to příjemné. Mm-hmm. A je to jenom proto, že prostě nejsem tak slavná, tak je to sem tam. Ale člověče, jako ta představa, taky si to představ, že jdeš ven, a vlastně jako seš absolutně všemi poznatelný a úplně bez svobody, tak je to, já nevím, no, víš?
Takže Hollywood, to už je jako, já nevím, no, je to jako příjemné. Tak je to, jako to bychom mohli ty rozhovory skládat jeden za druhým těch nejslavnějších, kteří říkají, jako má to dvě mince, no, je to pěkná. Každopádně, kdyby se ozval Hollywood, řeknu yes, yes, yes. OK. A oni by ti řekli nejes, nejes, nejes. Přesně. A ty knedlíky, holka. A k tomu musím říct, teď, že viděl jsem dokument Karel o Karlu Gottovi. Mm-hmm. Obrovský fenomén, nejoblíbenější asi český zpěvák, nebo asi určitě. Mm-hmm. A tam mě strašně překvapilo, nevím do jaký míry, že to byla jako nějaká poza v tom. A já jsem vlastně Karla nikdy osobně nezažil, takže mm-hmm. nedokážu posoudit. A on tam má jako mnoho takových, ne takových, jako podstatných věc z mýho pohledu, ano. Kdy vzpomíná jednu krásnou historku, kdy přijel do Prahy někdy v 60. letech Louis Armstrong. Uh-huh. A že už byl v té době jako hodně nemocný a tohle, a oni říkají, hele, buďte rádi, že vám tady udělá prostě v tom semaforu ten koncert, prostě pro těch 80 lidí, protože semafor byl malé divadlo. A jako, a zase odvezeme na letiště a takhle. A to skončilo. Oni říkají, mistře, tak to je to tady super koncert, pojďte, pojedeme na letiště. Mm-hmm. On říká, ne, tady jsou lidi a oni chtějí podpis. Mm-hmm. A říká, a 3 hodiny tam podepisoval. A pak za náma. Tak jsme se s nějak loučili my tí z toho semaforu. A on nám říká, a to si vlastně jako pamatujte, neexistuje, že dokud tam je jeden, který chce podpis, že vy prostě ho nedáte. Mm-hmm. Neexistuje. Mm-hmm. A říká, a tohle jsem si vzal a to se celou tou mou kariérou, protože to bylo někdy na začátku 60. let, vlastně li ne. A tam já jsem jako hodně přemýšlel nad tím, že to je opravdu jako obrovská daň, ale vlastně to prostě je asi možná jedna mimo mnoha jiných, jedna z těch věcí, která dělala Karla Gottem. Ano. Karla Gotta Karlem Gottem. Ano. Že prostě podepisoval, dokud tam ty lidi byli. Tak to je jenom taková jako možná. Ale to je zajímavé, že zrovna tohle říkáš. Já jsem teda byla na premiéře Karla Gotta, takže taky vím, ale tohle je hodně známé o něm, to, co říkáš. Já jsem to neslyšel třeba do toho. Jo, tak tohle on jako, fakt je to známý prostě, že on byl ten poslední, který vždycky prostě zůstal, jo, aby se podepsal těm lidem. A mně se to hrozně líbí, protože tak to je. Prostě děláš to pro ty lidi, díky nim seš tam, kde seš a prostě, jo, má to tak být. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan doktor Aleš Skřivánek. Bych to měl nalívat, já mám alkohol z ruku lékaře. Neškodí v jakémkoliv množství. Ano. Tak, děkuju, že jsi na nás udělal čas. My jsme se tady s Vendulkou bavili o jejich krásných létech v Olomouci, ano, které si tady prožila. A ty jsi v Olomouci jak dlouho vlastně? No, od narození takže 57 let a asi 6 dní. Trošku díl. Lehce víc. Dodatečně teda všechno nejlepší k narození nám. To se už neslaví v tomhle věku. Na zdraví. Na zdraví. Spíš tady zna. Teď vlastně prožíváme zdravotnicky, já zkusím začít z toho lehčího tématu, které jsme tady měli. Zdravotnicky prožíváme tak vlastně období, který jako generace jako úplně nepamatují. Říká se tomu pandemie, já se nechci bavit úplně jako o tom, proč to je, jestli to je a taky to jako tyhle ty věci. Ale chtěl bych se tě zeptat, jestli ty vnímáš té své lékařské praxi jakou změnu v chování lidí. Protože každá krize, jakoby potom v tom denním, jestli to vůbec umíš odlišit. Myslím si, že to vnímáme v tom zdravotnictví asi úplně všichni. Myslím si, že jinak to vnímají třeba v té první linii. Bohužel my jsme v té první linii. My jsme zavřeli v tom roce 2020 asi na 1,5 dne. My jsme spočítali, kolik máme roušek a objednali jsme si štíty a tím, že máme svůj operační sál, tak jsme byli vybaveni poměrně dostatečně. Takže jsme byli schopni fungovat prakticky hned. Čekal jsem, že ty lidi budou reagovat o něco pozitivněji, nemyslím na covid, jako, že budou mít pozitivní testy, ale že se ti lidi budou chovat slušněji a ono to není úplně pravda. A čekal jsem, že třeba taková ta určitá ohleduplnost, že nám třeba zůstane, ty cestuješ, takže víš, že Asiati lítají s maskama z náustky nebo jdou do veřejných prostředků
jednak se bojí a jednak nechtějí někoho nakazit. Mm. A třeba jsem doufal, že tohle to zůstane i při chřipkové epidemii Čechům, že jako nebudou za prvé moc vylízat, a když tak prostě si vemou ten náustek, a to se samozřejmě neděje. A myslím si, že poměrně stoupá agresivita v té společnosti. Já jsem se nesetkal s... Já takhle, u nás ta agrese v ordinaci, kterou ty velmi dobře znáš v centru, tak tam se první vybijou na recepční, potom to ještě takové jako nárazníkové pásmo, je ta zdravotní sestra, ke mně už jdou relativně vysmátý, mm-hmm. ale za 33 let, co dělám medicínu, se mi nestalo, aby naměřovala pacientka, která se přišla jenom jako dotázat s dcerou, byla ke mně poslaná někde z Jeseníku na expertní kolposkopii a přerušila mě v každý větě v půlce. Říkám, nechte mě to domluvit, jako já vám aspoň řeknu, pak ji vyšetřím, pak si řekneme, co dál. A s řevem, aniž jsem slečinu 18 letou vyšetřil, ji odvedla a někam na internet napsala, že tak arrogantního darebáka ještě neviděla. To já jsem prostě, to se mě prostě nezažil, jsem to za 30 let. Samozřejmě lidé jsou různé paranoidní maily, člověk občas jako dostane, že jsme prostě... Bohužel ta medicína a zejména třeba farmaceutické firmy se staly s prostým slovem téměř. Jo. A ta agrese je docela významná. Já bych teďka možná přidejal jako tři témata, protože jedno je téma, který se skloňuje horem spodem, a zajímal by mě tvůj názor na to. To je očkování, ale vrátíme se k tomu. Druhý téma, a tady trošku jako si odpovím sám vlastně na tu otázku. Já strašně... To je nejlepší teda. Ano, jo, to... Amen show a děláme tady křoví, ale ve vašem případě hezký křoví. Ale bude mě zajímat váš názor. Já totiž vnímám strašně moc, že tím, jak vlastně máme strašně jednodušší cestu k informacím jakýmkoliv, to je to googlení takzvaný, tak jakoby všichni máme vystudovaných jako spoustu vysokých škol. A tohle to si myslím, že je jakoby celosvětový problém. To je jako druhá věc, o který bych se rád pobavil. A třetí je česká nátura, která do toho hází, a tam si myslím, že jakoby... Zidle a špejkovství přesně, a tady tohle. Přesně tak. A jakoby, když už mi docházejí ty argumenty, tak se dám jako na ten odpor, ale v tom odporu se trvám do té doby, než by to mohlo začít bolet. Pak už jako... Ono je to strašně moc téma, teda pozor, jako to by se o tom myslelo tady tak mluvit. Pojďme od konce. Času nemáte? Pojďme od konce. No, tak jako doktor Google, že jo, my se s ním setkáváme před pandemí, že jo, lidi tím, že mají možnost prostě na těch, a to ještě ta lepší varianta, když to Google, a když jsou to jako informace typu Wikipedia, dejme tomu recenzovaný nějaký informace. Bohužel spousta těch zdravotnických webů vůbec není zpravována zdravotníky, natož recenzována zdravotníky. A jsou to v podstatě komerční weby, kde zaměstnanci té určité firmy mají za úkol denně se třikrát kliknout, jednou tam napíšou, že jsou Anna Je z Pelhřimova a prostě mají názor na to a to. A nějakým způsobem masírují ty čtenáře nebo ty uživatele toho webu někam. Že jo? To je jedna věc. Jasně. Já vždycky pacientkám říkám, že jako Google je výborný, když hledají, kdy jede Pendolino z Olomouce do Prahy nebo na e-shopy, ale do té medicíny bych radši jako mluvil trochu já. Ale samozřejmě musíme s ním počítat. Bohužel, jako bohužel bohu to je jedna z... Já mám rád vzdělanou pacientku, která mi umí jako reagovat. Jasně. Já nemám rád ty, který, co mám dělat, a teď to musím naordinovat úplně všechno. Jako já dám to radši víc cest a prostě si vybere to. A i v roce 2022 ale se najdou teda Bůže, jo, tak... i ty pacientky, který vlastně poslechnou úplně všecko, že jako vlastně celou dobu mlčí, pořád. Jo, ale bohu jsou i ty normální, pak je takový ten Hyde Park, kde prostě má potřebu říct jako spoustu věcí, které se někde dočetla, ale zase na to můžeme taky reagovat. Tak, jako víš, no, gynekologie zase není bůh ví, jak široký obor, a byť my jsme takový průvodci těch žen od 15 do smrti a ve spoustě věcí substituujeme praktický lékaře, protože ne všichni fungují úplně optimálně, to s tím se nechci dotknout kohokoliv, kdo je jako skvělý praktik. A takže jsme jako zvyklí s těma pacientkama diskutovat a provést je těm problémem. Jak to máš, Vendulko, ty? Jako není moc. Než jdeš k lékaři, tak víš, co ti je a že už to nebude moc dlouho trvat? Ne, já vůbec nejsem tady tenhle typ, jakoby, že bych si něco zjišťovala. Navíc já jsem opravdu měla kamarádku a dost jsem se s ní rozkmotřila po tom, co mi řekla, že tohle dělá. Jako dobře placenou brigádu na mateřské, že přesně tady těmhle firmám píše tady tohle Jitka S. A teď prostě, jak se jí líbil tenhle produkt. Jitka S, to se, co tam má, nevím, co vlastně. Takže to bylo pro mě to je postrach, jako, Jitka S je postrach. To bylo. Opravdu jsem se připravila k Jiříkově vidění, že to někdo jako dělá a ještě jako inteligentní, vysokoškolsky jakoby vzdělaná osoba, tak to mě jako zklamalo.
Strana zdraví se nedívá na internet. Dívá se ve chvíli, kdy mi něco je a nevím, co by to mohlo být, tak asi co? No, takže, jako... takže trošku ano. O tom ne, když mně se to opravdu stává málo, jo, ale nedávno mi bylo fakt hodně zle a teď jsem si říkala, kde je ten slepák? Je prostě vpravo nebo vlevo, takže si to no, jako on najdu. Může být i vlevo, že jo? Ale nakonec, otočený, rotovaný orgán. Nebyl. Nakonec toho kapra s tím bramborovým salátem jsem neměla jíst. Další téma, o kterým, který jsem předestřel, rád bych znal tvůj názor a schválně neřeknu odborný, protože vím poučeně, že odborníkem na vakcinaci je vakcinolog. No, a odborníkem na epidemiolog. Odbornost trochu vytvořená na míru některým vojákům z povolání, ale to... I stávající předseda vakcinologické společnosti, plukovník. Jaký je tvůj názor na očkování? Obecně. I profesor Beran je plukovník, když jsme u toho teda jako, jo? Kdo dneska není plukovník? Ale, a nebo tako, polní lapidu? Taky, ale tomu věřím z nich nejvíc teda, opravdě. No, tak to. Já jsem kapitán v záloze, tady jsme u toho, ty jsem vyšší šarže než to. Ano, zatím jo, ale já se snažím. Snaž se. No tak očkování, si se bavím očkování proti covidu, jsem naočkován včetně mých dětí 14, 16, 23. Nebojím se toho, je to nesmysl, to je prostě paranoia. Samozřejmě každá vakcina může mít vedlejší účinky ve srovnání s průběhem onemocnění, prostě řádově. Jsme v jiných dimenzích, desetinných čárkách a podobně. Sám jsem třeba teď naštvaný, že jenom protože chci ležovat v Rakousku, budu muset jít na třetí dávku, protože soudruzi v Bruselu, případně v Praze na Palackého náměstí odhlasovali, že mi zkrátili tečku na 9 měsíců a měla mi ještě vydržet. Je to hloupost, covida jsem měl, mám vysoký protilátky, pak jsem se naočkoval, takže opravdu to nepotřebuji, navíc mě to nechrání proti deltě ani omikronu, takže k čemu mi to je? K ničemu. Ale rozhodně ti, co nejsou naočkovaní být měli už z té pozice, protože laicky ti to vysvětlím. Jako nejsem vakcinolog, nicméně u třeba výzkumu dvou vakcín, které jsou na trhu, dnes už víc jenom ta poslední, ten Gardasil 9, vlastně proti onemocnění spojenýma s virem HPV, který může způsobit karcinom děložního čípku, ale spoustu dalších karcinomů, jsem byl, takže vím, jak se to testuje a že to nebyly žádné rychlokvašky, jak se říká podobně. Sám bych svým dětem rozhodně nepíchnul něco, co nebo nenechal aplikovat něco, o čem by nebyl přesvědčený. Jsem se trochu zakecal, kde jsem to skončil, tam ten základ byl. Otázka zněla, jestli doporučuješ Doporučuji. Ale prostě ten jo, takhle, takový ten laický výklad. Podívej se, když bude ten virus přestává mutovat v okamžiku, kdy mu zužíš ten koridor. Když bude v lese každý desátý strom smrk, tak kůrovec zdechne hlady. Je to tak. Ale bohužel, podívej se na deltu, na omikron, odkud je, z třetího světa, Jihoafrická republika. Proočkovanost v těchto chudých zemích asi nebude nejvyšší. Ano. Nebo naočkovaní bílí a bohatí černí. Afričané teda. Tak. To nejsou Afroameričané, jsou Afričané, že jo. Takže odkud jde, jdou si myslím, ty mutace. A vzhledem globálnímu cestování se to prostě hrozně se po světě. Jo. Ale omikron dělá. Bronchitidy, když jsem říkal, studoval v sobotu ten MESES, ty stanoviska té mezirezortní komise, dělá to záněty průdušek, špitály to asi nezatíží. A jenom protože chci lyžovat někde jinde, než tady na kopci za Olomoucí, tak si musím nechat dát třetí dávku. Já vím, že mi neublížila mi to k ničemu. Já jsem k tomu... A to štve ty lidi, prostě už i ty naočkovaný, kteří se nechali ukecat na ty dvě dávky, brali to jako chráním sebe, tu svoji sociální bublinu, tak teď je tlačí někdo a samozřejmě se nabízí otázka, proč, a ta motivace toho není úplně jako odborně zcela podložená, rozhodně ne teda při vlně omikronu. Vzpomněl jsem si na dvě věci, jeden byl ten vtip, jak ten... Když jsme se bavili o té armádě a o těch hodnostech za té druhé světové války, tam leží s tou sepsí v noze, zraněný od granátu, a on říká, ne, já nechci ten penicilín, uřízněte mi tu nohu, až uvidím, že dalším deseti jste tu nohu zachránili, tak teprve potom si nechám ten penicilín dát, není to vyzkoušený. A shodou okolností, myslím si, že dneska je nějaké výročí první aplikace inzulínu. Dokonce, nebo před 100 lety to já bylo. Já jsem dnes na internetu ještě nebyl, takže tuto informaci na mě to nejukulo nikde. A tam jako, bylo někde napsáno, že jako ti vědci, tuším, že to byli Američané, prostě to z té telecí slinivky extrahovali a po roce to vlastně dali prvnímu dítěti, které bylo v komatu kvůli té cukrovce.
A ten chlapec, který to dostal, byl mu ani 12 let, prostě za půl hodiny vstál a začal fungovat. Jasně. A stal se zázrak. Plně stejný to bylo s Obrnou, kdy ty děcka vytahovali z těch hyperbarických komor a oni začali dýchat a podobné věci. To tak prostě funguje. Díky vakcinaci prostě byly zachráněny stovky milionů životů za ty roky. Tady řeknu něco, co se moc nikde nevykládá a nevím, jak za to budu populárně, nicméně pomník by patřil postavit Trumpovi za tohle. Protože on hnedka na to první jaro, kdy to vzniklo v tom 20, v podstatě rozdal z amerického rozpočtu téměř 200 miliard dolarů. A řekl, kdo zvedne ruku a bude dělat na vývoji vakcíny, tak tady máte peníze. A zároveň byla záruku, že ten stát to vykoupí, když by bylo po pandemii dřív, než oni to stihnou jako dokončit. Jako. A proto se to takhle strašně zrychlilo. Když se testovala první třeba vakcína proti té rakovině čípku, tak bylo po 8 letech asi naočkováno asi 40 tisíc dívek. Oni si lidi neuvědomují, že to jsou šílený peníze. Protože aby to ty regulační orgány, typu FDA, Evropská jako agentura, nebo náš soukol, ten to jenom ta opíše, ale víceméně ty rozhodující regulační orgány vzali, tak to třeba musí zpracovat v jedné ve dvou laboratořích na světě. Pfizer měl 4 větve po asi 60 tisících a to všechno lítalo někam do Seattlu, myslím. A teďka si vám je 60 tisíc krví před první dávkou, týden po první dávce, za měsíc po první dávce, po druhé dávce. A to teďka ta DHLka nebo někdo s tím lítal. A to všechno stojí. Ty lidi musí být zaplacený, personál musí být zaplacený. A to všechno stojí šílený peníze. I ta první vakcína proti HPVčku stála asi 3 miliardy dolarů. Prostě ten vývoj a za 8 let a pořád jako farmaceutické firmy mají teďka bohužel ten nádech, jako, že to je čistý biznis, ale prostě jsou to korporáty, kde nějaký účetní a na konci roku to představenstvo, nebo na konci účetního roku chce excelovskou tabulku a když je to v minusu, tak padají hlavy. Já bych jenom řekl, jaký biznis má z Facebooku Mark Zuckerberg a taky tam spousta lidí chytá rozumy v různých skupinách a tak dále. Ano. Takže ať někdo biznis duši. Má, jako ano. Fajn, tak to bychom... A Zuckerbergovi to jako to nikomu nevadí. Já to třeba vidím, ty se zpět, jestli to má vliv, má to vliv. My prostě přes 20 let děláme na různých studiích, na nový léky a podobně, ať to mě na tom baví, protože díky tomu se dostaneme třeba k léčbě, ke které bychom se dostali za 5-10 let. My dnes nejsme schopni přemluvit v podstatě pomalu ani na antikoncepční studii, takže přece nejsem pokusný králík. To, co prostě donedávna, jako jasně, máme dvě studie na návaly, nehormonální studie, prostě, které ovlivňují sice hypofýzu, ale prostě slovo mimo jiné taky hormon, že jo? Takže bez nich bychom se umřeli, ale to nevadí. Není možný prostě ty lidi jo, na to přesvědčit a nedáváme jim nic špatného. To jsou už jako, třeba druhý, třetí stádia těch výzkumů. A je to problém. Ale jestli tu studii neděláte v městském bytě, tak jsem úplně... Úplně v pohodě. Neděláme to v komerčních prostorách G-centra, takže jako rozhodně ty pacientky jsou velmi opečovávány, jako velmi jako nadstandardně v tomto případě. Okay, já je to mimo peníze z veřejného zdravotního pojištění, je to prostě úplně za jiný brach. To jsem si nemohl odpustit. Je to teď jako sprostý slovo, prostě farmaceutická firma je sprostý slovo, doktoři jsou gauneři, kteří jsou koupení a jenom do nich tlačíme prostě. Já jsem teď možná uzavřu tady tohleto jako vážný téma, o kterým tady trošku vtipkujeme. Nějakou krásnou... Co jiného, to bychom se museli zastřelit. Takovou pěknou glosou, kterou jsem někde četl pod článkem, kde bylo jako na bázi mRNA a těch spike proteinů se teďka začne testovat látka, která snad 95 má, pokud se to potvrdí, snad 95% očkovací látka žen zabrání, aby u nich propukla rakovina prsu. Někde něco jsem takový četl. Teď mě neberte úplně doslova, dostane se to do nějaký první fáze a takhle. A úplně jsem si říkal, jaká bude ta reakce té skupiny lidí, které říkají, teď nechceme, protože je to jako jenom rýmička. A tohle si dáme, protože na tu rakovinu už bychom mohli jako zemřít. Nebo... No, riziko 50-leté ženy, jak si říct statistiku, že zemře na rakovinu prsu je kolem 2%. Utrpí mnohem více z nich samozřejmě, jasně. Ale že zemře kolem 2%, to není úplně málo zase jako. Ale čím vyššího věku se prostě dožiješ, tak tím větší šance, že utrpíš nějaké onkologické onemocnění, pokud nezemřeš na kardiovaskulární onemocnění. Ano.
Ano. Víš, co s těma vakcínama, o tom nevím. Vím, že ve studii běží celá řada vakcín terapeutických. Jestli to měla být preventivní vakcína, stejně jako ta proti té rakovině, není proti rakovině, ale vlastně proti, aby se to tělo umělo, aby uměl vyčistit ten HPV virus, který je na začátku té geneze toho nádoru. Tak jestli to je preventivní. Neumím si představit, že by byla až tak úplně univerzální, protože i ten čípek má dva typy karcinomu a v tom prsu je mnohem víc ještě. To některý... Neber mě úplně za slovo, jenom jako... Testují se na ovariální karcinomy, na prostatu, na žaludek. A pojďme teď možná k nějakému veselějšímu. Ta onkologie je hodně teda, jako, protože je to dobrý... V Praze vlastně v Holešovicích je tým lékařů, že jo, pod skupinou PPF, kteří testují právě Sotio. Lék proti rakovině, jdou teď do toho druhého stádia z těch tří, tuším, Oni mají několik těch vakcín. Ano. Několik, to a není teď nevím. Úspěšně jsem četla, že právě vyléčili jistou pařížanku, která měla rakovinu kůže a už jí dávali asi dva týdny jenom a dneska je zdravá. Ale tím, že těch odnoží té rakoviny je tolik, tak pro ně to znamená, že zhruba tak 3 roky, kdy budou schopni říct, jestli to opravdu... Vím, že do studie na ovariální karcinom jsme tady onkologické klinice dodávali nějakou pacientku. Jo. Už před lety to, jako, to běží, ale to je na leta, ten výzkum běží strašně dlouho. Ale byla jsem pyšná v tu chvíli. Ne, tak já si neodpustím ještě jednu zábavnou historku. Že ti tohle zjistavuje zábavně. Ne, ona je zábavná, doufám. Vzhledem k tomu, co řeknu, kdy... jedna americká občanka, která byla vůdkyní jakéhoto konspiračního hnutí, asi od té doby, co se objevil covid, říkala, že na covid umře jenom duševně slabý jedinec. A to byla její mantra. A nakazila se a za 3 dny, bohužel, zemřela, ztráta každého člověka. Tak... No, strašný leta je třeba opisováno, že získáš autismus po očkování. Ano. Je to nesmysl, vím, že se po to podepsal i Robert De Niro, že jeho vnuk. Prostě neumí si ti lidi vysvětlit, proč zrovna je můj vnuk, má autismus a že to je po nějakém očkování. A člověk, který toto šířil, před asi 15 lety, já už teďka taky ten čas běží. Viděl jsem dokument o tom. 15 lety byl pravomocně odsouzen a odseděl si nějaký trest v Anglii. Tak. A dokonce to odvolal, si myslím. To asi pak taky, ale já jsem už to pak hraně nesledoval, ale prostě tam usvědčili z toho, že leže, že záměrně falšuje data, ale opisuje to furt, kde jaká tady ta alternativka, autismus doba jedová, paní profesorka Studenská, profesorka ne medicíny, ale něčeho úplně jiného. Teď začneme pomalu zlehčovat gynekologii jako jeden z souborů medicíny, ten, který je ti vlastní. V onkologii jsem slyšel, že za 30 let od té revoluce jsme udělali obrovský pokrok kupředu, to, koho jsme nebyli schopni zachránit, dneska úplně v klidu prostě odchází po svých, když to hodně zjednoduším. Máš pocit, že v té gynekologii nebo v ženském lékařství došlo ke stejnému progresu, nebo už je to obor, který je... Jakoby, že už se všechno objevilo. Já si myslím, že je tam celá řada věcí, které by šlo ještě zlepšit, ale ten pokrok je tam obrovský. Já jsem promoval v červnu 89, takže já třeba mám ještě státnice z marxismu, leninismu, já už jsem tak starý, že si pamatuju takové strašné věci. Jaký byl Marx, ženský lékař, že ti do toho zkusí? Netuším, že se narodil v Trevíru, jeho rodný dům jsem viděl, když jsem byl na stáži v Sáchách, tak jako no, hrozný, no to je jedno, tam už má prý pomník, který naštěstí neměl teda. Ale ten pokrok je samozřejmě, že do třeba jako záporných čísel, co se týká prenatální umrtnosti, se dostat nemůžeme, ale jsme teda světoví premianti. Mm-hmm. V jednotkách promile se pohybujeme, bohužel třeba porody doma, to, ať řeknu něco kontroverzního, ty jsou v jednotkách procent jejich umrtnost. To jsme taky ořád někde jinde. Mm-hmm. Byť jsou porodice hledat kde včetně na poli nebo pod smrkem někde, ale prostě je to velký riziko a do záporných hodnot se dostat nemůžeme. Jo, čili tam ta rezerva už je minimální, spíš v tom porodnictví je to spíš otázka té perinatální péče o ty děti, aby co nejvíc z nich bylo v co nejlepším stavu, aby tam nezůstala ta morbidita, ne mortalita, úmrtnost, ale ta nemocnost těch dětí. A co se týká gynekologie, tak tam samozřejmě gynekologie, já si myslím, že máme jednu velkou výhodu, nám těch pacientů až tak moc neumírá jako v jiných oborech. Jasně. My tam máme strašně moc pozitivního díky tomu porodnictví. Ta onkologie je tam taky a tam ten pokrok byl udělaný, ať už v prevenci,
Docela jsme se dostali, tam jsme premianti Evropy. Ono, někde se říká třeba, že na ty prevence chodí ženský málo, že 50%, ale to když bereme jednoroční interval, což taky ne každý stihne, že? Ale když se veme 2-3letý interval, tak je to kolem 80%. Problém je, jak dostat ke gynekologovi těch 20%, co prostě tvrdošíně prostě nechodí a pak přijdou s těma pokročilýma nálezama. A u těch onkologických pacientů jde jim pomoct. Já vím, že pacientky, na kterým bych před 20 lety zlomil vůle, dneska žijou a dochází dál. Prostě je celá řada onemocnění, ve kterých běží výzkum a kde se posunujeme. Super. Za mě jenom napadá s tou prevencí, že já pamatuju, tak sice jsem nepromoval v červnu 89, ale pamatuju, kdy domů chodili korespondenční lístky, bylo zveme vás k očkování, zveme vás na preventivní prohlídku a takhle. Myslíš si, že to je jeden z těch věcí, který ten minulý režim jako dělal zrovna dobře a měla by se vrátit? Víš co, ono pokud to nebude spojeno s jako cukr a běž, pokud to nebude spojeno bonus malus, tak jako můžeš vypisovat dopisu, kolik chceš. My jsme byli, gynekolog byli spoluautoři dopisu, který existoval asi v 6-8 mutacích, kde, protože jsou asi 4 smysluplné screeningy, 3 u žen, když tam ještě připočítám osteoporozu, tak dejme tomu 4, čili čípek, prostata, tlustý střevo. U těch chlapů tlustý střevo, prostata. Mm-hmm. A samozřejmě existují signální kódy, které my vykazujeme pojišťovnám, ať už jsme něco provedli, nebo jenom signální kód, který má nulovou hodnotu, ale že tam prevence byla udělaná. A když třeba ty ženy nebyly víc jak 2 roky na gynekologii, přišel jim dopis. A ten pokud nebyl i na mamografu, tak ten dopis obsahoval, je něco jako rakovina čípku, běžte to, je něco jako rakovina prsu, žádanku vám napíše praktický lékař nebo gynekolog. A teď se to takhle stupňovalo, jo? Když byla nad 50 let a neměla test na okutní krvácení ve stolici, tak ještě je něco jako kolorektální karcinom. Čili, ale odpověď tady na tyhle ty dopisy, u těch, co se chytli za nos, jo? Říkají, jež, já jsem se, musím se objednat, výborně. A ty, co prostě nechodí, ty stejně tohleto, pokud nebude mít to spojeno s nějakým bonusem, nebo naopak malus. A na to neměla odvahu za těch více jak 30 let, teda byť sebe pravicovější vláda, neměla nikdy. Jediný, co kdo, že za Julínka, 30 koruny zlomili vás, protože to dokázal doktor Rád výborně zneužít a smetli 14 hejtmanů. Dneska propuštěn z výkonu trestu? Ježíši. Ano. Oni mu to sčítají, on zase ještě si půjde sednout, oni tam furt dobíhají ty soudy. Už se objevil první vtip, že věznice v Brně provedla derátizaci. No tak tam je vojenská, tam je vězeňský špitál, takže on asi vykonával praxi, což je dobře, protože on jako není hloupej. Ne, to vůbec. Ale prostě je to teda... No, a dobře. A pravomocně odsouzený kolega, nebudu se k němu vyjadřovat. Teď pojďme k tomu, že politika je lékařů plná. Vlastně teďka jsme to nakousli s panem doktorem Rátem. Mimo jiné je to proto, že lékař je vážená profese. Kolem lékaře se tím pádem ochomítají důležití lidé, nebo lidé, kteří chtějí být důležití, nebo ty, kteří jsou důležití. A lékař se potýká s důležitými lidmi. Jak v té běžné praxi, kde předpokládám, že může k vám přijít úplně každá žena, jasně, i muž, ale toho pošlete jako někam jinam. Já nejsem lékař horních 1000 Olomouci. Jo, já když jsem žila v Olomouci, tak jsem chodila do G-centra. No to což jsme se dnes... Ano, jsem na to pyšný. Ale ano. Opravdu. Tak z toho divadla to k nám je hodně za rohem. To je jako přes cestu. Ale stalo se mi. Přes cestu. No jasně. Moje paní doktorka, těsně než jsem šla do její ordinace, tak se jí udělalo zlé. A propustil jí domů, že teda ať jde a že mě může vzít jiný pan lékař. A byl to zhodou okolností. Kilián se jmenuje. Tomáš Kilián, který ale hostuje u nás v opeře. Ano, on je ve sboru opery, ano. Ve sboru opery, ano. A já s ním hrála, že jo. Je to doktor citlivý? Takže když jsem tam vešla a viděla jsem ho, tak jsem řekla, nezlobte se, já nemůžu. A no, chodí pár hereček tam mám, teda v péči a baletek a takhle. Jako. Chodí k nám dělat dramaturgyň a různě tak jako. Mířím tam, jestli mají chce... to tam nejblíž, tam blíž Genda není. Tam není, tak zakopnete, to je 50 metrů. Chci to směřovat metrů. To téma toho rozhovoru k tomu, jak moc se třeba setkáváš s takovým tím, jak to říct, jako ne, to je můj doktor, to je jenom nás, prostě těch hereček a jenom těch, co hrajou ty první milovnice, jako, jo, a jestli ty seš ve sboru, tak vůbec nemůžeš, jestli to na tebe ty ženský zkoušej, prostě.
nějakým způsobem jako říct, teď mě musí vzít a večer za mnou musíš přijet, nebo musím přijít. To teda nemusím. No ale nic, no. No samozřejmě, že za ty leta, já jsem otvíral soukromou ordinaci, tehdy se dokonce mi pochlubil okresní zdravotní rada, tehdy ještě byly okresy, že jsem v tom 93. byl nejmladší soukromý lékař v České republice a že za mě brala nějaký prémie, že když neviděl, jak je odměnit tady ty úředníky, tak kde bylo nejvíc privatizovaný, kde byl nejmladší, nejstarší a tak. No, samozřejmě za ty leta celá řada pacientek má můj mobil, nebo ty chytřejší zjistí, že když nemáš nickname na Facebooku nebo nějakých sítích, takže se dá použít Messenger a podobné věci a se zkouší prostě, ale já samozřejmě reaguju, když chci, prostě to bych se zbláznil, nedělal by nic jiného, no. Jako být on v onlineu a to nám trochu ta doba covidová přinesla, že prostě je ten pocit, že je to použitelné, nebo že ten lékař musí být online 24 hodin mají a to prostě se nedá fyzicky zvládnout ani s ohledem na zbytky svého psychického zdraví ani na rodinu a podobně, ale jistě, že samozřejmě jsou pacientky, nebo když já mám čtvrtek jako operační den u nás a ty pacientky, když mají nějaké komplikace, raději si vyřeším sám, než aby to řešila fakultní nemocnice nebo některý z okresních špitálů kolem, tak A teď se zeptám úplně obráceně. Ale není to tak, že by ke mně chodili nějaký hvězdy za stolíky v Olomouci, není. Jo? A ještě jste chodila k Weinbergové, tak musí na mě nezůstalo. A teď se zeptám jako obráceně. Má vůbec lékař, že tak teď tady začínám dělat rozhovor. Podle mě vlastně, pak ještě jedna věc. Čtvrtý díl, že? Tak si vážím, že tady dělám rozhovor s tebou. Ale pokud se neurazíš, tak kdyby tady seděla Dagmar Havlová. Tak bych si toho vážil o trošku víc, ano. Protože je za ní o trošku víc než za tebou. Ano. A bez urážky. Máš ty jako lékař, že bys chtěl vyšetřovat? Nechtěl bych vyšetřovat, tak mám hlavu. Ne, jestli se ptáš za to. Ne, já nemám, jako nedělám si zářezí. Ne, nemají to lékaři takové. Můj milý deníčku byla u mě ta. Jako pravda je, že třeba na těch pražských pracovištích hodně si tohleto jako... předvádí se. Já jsem rodil Gotovi, já jsem rodil Tomu, já jsem, to je ten Apolinář, Podolí, teď to tak jako soupeří, teď se tam mění ty týmy, že jak jsou vyhozeni od někud a pak se přemístí z Motol Vinohrady a podobně. Jsou porodnice, kde nikdo nechce rodit a prostě kde zase všichni zvednou telefon a jsou to ty domluvený porody a to jako tohle to se týká spíš té Prahy jako centra. Jo. Tady to takhle nefunguje úplně. Pořád jsme tady trošku víc normální. Jsou tady děti celebrit lokálních třeba, který prostě člověk nemůže nevzít a podobně, když tě zavolá. To je jako, musíme se v tom nějak, žijem v nějakém prostředí a musíme se v tom pohybovat. Nejsme, ale když jsi se ptal na tu změnu, tak jsem si teďka uvědomil jednu věc, protože jste chodila k paní doktorce. Mm-hmm. Co se strašně změnilo? Feminizuje se medicína, jako brutálně. Mm-hmm. Jako, jestli nás bylo třeba v ročníku nebo ve studijní skupině 20, tak z toho bylo 5-7 holek a zbytek kluci. Teď je to rozhodně naopak. Ještě těsně před covidem, když jsem moderoval jednu konferenci v Praze, tak tam byl mladý kolega, já jsem mu říkal, kolego, až vy budete v mém věku, tak budete jak bílej jednorožec, vy budete sám a to budou samý kolegyně kolem vás, je to tak. A zároveň, jako když jsem začínal, tak byla spíš poptávka po těch chlapech, jako gynekolozích, a teď spíš ty mladý holky chtějí spíš těm gynekoložkám, mě to samozřejmě nevadí, jak je mě se blbě dostává. Já spíš dělám konzultace na ty, kromě těch svých pacientek, který ke mně chodí leta, tak dělám spíš konzultace nějakých problémových nebo těch, co se operují a podobně. Ale ta snaha je spíš si sehnat jako u těch teenagerů nebo těch, co začne chodit na gyndu, spíš ty ženský. Já musím říct, to problém 90. Když jsem někdy vedl debatu s nějakou dámou, ženou nebo dívkou o tom, jako chce, tak myslím, že to bylo tak 50-50. Já nikdy nechtěla ženská, protože chlapi tomu rozumějí víc, říkala moje maminka. Jako, bylo tak, jasně, že, nechci být nějak nekorektně. Tak, a pak bylo mění, prostě takový, nebudu přece se ukazovat nějakému chlapovi cizímu, že jo? Jako, a tak jsem to já vnímal, že... Tak buďte gynekolog není tak úplně cizí, že? Co se nám mluvá? Já jsem všude zdejší. A často vím o těch ženských víc, že je nejlepší kamarádka nebo manžel na to, že ten mi nejmí. Že? Já si ho dokážu představit, ale to je jako, to jsem musel na tom YouTube pouštět až po 22. a to úplně nejde. Jako,
Jako, já se nehodlám tady jako nic osobního sdělovat, ani jako, zase tak veselé příhody z natáčení nemám. Jako. Já vám moc děkuju za velice milý rozhovor. Tobě děkuji, že jsi za náma přijela po čase do Olomouce. Taky děkuji za pozvání. Bylo to milé. Tobě, Aleši, děkuji, že jsi taky udělal ve svém nabitém programu čas. A vám, milí diváci, posluchači, děkuju a zkuste nám dát odběr a upozornění, až bude další díl s velice zajímavýma hostama. Musím se přiznat, že mi nevím, kdo to bude, ale a určitě někoho, který se vám bude líbit, vymyslíme. Pěkný den.